Pražské zahrádkové osady jsou zelené plíce města. Pro staré i mladé představují příjemné chvíle volna a zahrádkaření má navíc dlouholetou tradici. Zahrádky přesto patří k územím, která metropolitní plán ohrožuje nejvíc. No, nacházíme se v osadě, v zahrádkářské osadě Ořechovka, která v příštím roce oslaví 90 let svého trvání. Naše zahrádková osada má celkem 150 zahrádek. Ta osada vznikla na rumišti staveb, které se tady v těch 20. letech prováděly. A všechno to, co tady vidíte, no, to už je teda za těch 90 let práce všech zahrádků, těch generací zahrádkářů, kteří tady působili. V metropolitním plánu je uvedeno, že zeleň a zahrádky jsou sice ve výkresové části označeny zeleně, ale v textové části je napsáno a uvedeno, že je to zeleň zastavitelná. Protože víme, že náš hlas je dost slabý, obrátili jsme se o pomoc na vedení městské části Prahy 6 a na zastupitele. Ti nám přislíbili, že nám pomůžou a svůj nesouhlas a zdůvodnění, které jsme připravili, zahrnou jako svoji věcnou připomínku do připomínek své městské části k metropolitnímu plánu. Zahrádkáři z Ořechovky s metropolitním plánem nesouhlasí. Napište úředníkům svůj názor i vy. Jak na to se dozvíte na Facebooku Spravujeme metropolitní plán a na webu Změny Prahy.cz.